Díky, hledám job. Kámo. Bože. Dívám, že jsem kurva, ty. Když ho udeřím. Ne, já jsem ho nechtěl ukrást, pane, já jsem bez ruky, já se omlouvám, hledám práci, chtěl bych dělat kaliče, ale jsem schopný všeho možného. Třeba i roznášet burgery nebo pizzu, dobrý den. Já právě chtěl na policejní stanici a nemám skoro cash a nemám kde spát. Bude to tak hodnej? Ukážete mi, kde je práce? Já nejdřív chci, abys si se nastavil ruce, pak ti to. Já jsem tady novej, jako nevím, jak si mám nastavit ruce. Máš to v chatu. Já jsem si toho všiml až před 10 minutama, že? My už jsme se potkali asi. Jo. Postav. OK, díky moc. Jo. Tady. Jdu mý babičky, kdyby vás to zajímalo. A tady není. Ona je se svým strejdou kam si. Publikat. Podíváme, co koupila k dobrého k jídlu. Mám prachy.